Jelikož jsme v minulém díle probírali kouzla, rozhodl jsem se odmávání hulkou odchýlit a pustit se do práce alchymisty. Do dnešní magické sedmičky jsem tak vybíral lektvary, a to konkrétně ty, podle mého názoru nejmocnější. Jen takové upozornění, pořadové číslo v tomto videu neurčuje důležitost lektvaru pro příběh nebo jeho moc. V tomto případě jsou očíslovány k dosažení přehlednosti a oddělení jednotlivých pasáží dnešního dílu magické sedmičky. Felix Felicis. Štěstí přeje připraveným, ale ještě více těm, co se napijí tohoto zlatavého lektvaru. Na dobu, která závisí od množství, které vypijete, z vás Felix Felicis udělá šťastlivce. Na co sáhnete, to se vám podaří. Okolnosti budou hrát ve váš prospěch a čekají vás tak pravděpodobně nejlepší chvíle vašeho života. Škoda jen, že lektvar je ve velkých dávkách jedovatý nebo způsobuje až nebezpečnou bezstarostnost. Jeho příprava je extrémně složitá a koupě by vás přišlo na několik váčků galeonů. Navíc je považován za doping. Takže ve sportu, psaní testů a podobně by vám spíše uškodil, teda pokud by to nebylo na mudlovské škole. Mnoholičný lektvar. Schopnost převzít na sebe něčí podobu je u tohoto lektvaru vykoupena jeho odpornou bahnitou konzistencí, složitou přípravou samotného lektvaru a odpornou chutí, ke které přispívá, že potřebujete kousíček z osoby, na kterou se chcete přeměnit. Je to však jediný způsob, jak převzít něčí tvář a tělo. Kouzelníci jsou sice schopni svůj vzhled upravit pomocí kouzel, ale dosáhnout identického vzhledu s jinou osobou je bez mnoholičného lektvaru nemožné. Proto se jedná o jeden z nejmocnějších lektvarů vůbec. Vlkodlačí lektvar. Být pokousán vlkodlakem býval pro většinu kouzelníků a čarodějek podobný scénář, jako být odsouzen k smrti. Vždyť sám Lok Scamander ve své knize Fantastická zvířata a kde je najít popisuje, jak se dlouho diskutovalo, jestli vlkodlaci patří mezi osoby nebo zvířata. Pokud se totiž stanete vlkodlakem, za úplňku se z vás chtě nechtě stane krvelačná nestvůra a toto onemocnění se nedá vyléčit. Díky Demoklesi Belbimu a jeho lektvaru je tato přeměna nyní snesitelnější. Strýc jednoho z Harryho Havraspárských spolužáků z ročníku, Markuse Belbyho, totiž v 70. letech 20. století dokázal připravit vlkodlačí lektvar. Ten se nedokáže nemoc vyléčit, postiženému ale zachová i po přeměně zdravý rozum a může přežít toto hrůzné období bez řádění po okolních lesích a újmách na svém a cizím zdraví. Veritaserum. Vypadá jako voda, ale chtěla by ho mít každá policejní stanice a soudní dvůr. Lektvar pravdy, extrémně náročný na přípravu, po třech kapkách vás přinutí prozradit cokoliv, i ty největší tajemství. Dokrvovací lektvar. Jakási alternativa lidské transfuze, kterou musel pít pan Weasley u svatého Munga po napadení hadem. Osobně ho považuji za nejmocnější léčitelský lektvar, jelikož je to univerzální způsob, jak zachránit člověka, co ztratil hodně krve. Pokud lektvar bude schopný pít pravidelně. Podobnými schopnostmi disponuje například kostirost, který Harry mu zachránil ve druhém díle ruku, poté co mu z ní Lockhart kosti úplně odstranil. Amorův šíp, lektvar lásky. Lásku není možné uměle připravit, jde jen o těžké poblouznění. I tak dokáže tenhle lektvar nadělat pořádné problémy. Nevíme jistě, zda to byl Amorův šíp, ale pravděpodobně to byl nějaký lektvar lásky, který stvořil Lorda Voldemorta. Jeho matka Meropa Gontová tak ošálila mudlu Toma Redla. Tohle doufám postačí jako dobrý příklad k tomu, jaké škody dokáže lektvar lásky napáchat. Elixír života. O jeho vytvoření se snažili alchymisté po celém světě, třeba na dvoře Rudolfa II. V Praze. Jediný, komu se to podařilo, byl ale Nicolas Flanel. Ten ho připravoval pomocí kamene mudrců, taky jediného svého druhu. Pokud ho člověk pil pravidelně, nemohl zemřít přirozenou smrtí. Není tak divu, že se Flanel dožil více než 600 let. Pokud se vám tento díl magické sedmičky líbil, nezapomeňte ho ohodnotit lajkem a odebírat kanál Cage Dragon. A já se těším, že se společně uvidíme u dalšího dílu magické sedmičky nebo jiného pořadu.